Dámy a pánové, naším dalším hostem je Debbie. Zpěvačka Debbie je čerstvá laureátka Anděla za, jak oni tomu říkají, té ceně? Individu... Letos no. Poprvé interpretka roku. Interpretka roku a předtím jste dostala Anděla? Za skladbu roku. A to bylo kdy? 2010. 2010. Máte dobrou náladu. Jo, jo. A měli bychom asi říct, protože to k vám patří, že jste vlastně se narodila a vyrůstala v Německu, ano. Že jo? Je tomu tak. A sem jste přišla, kolik vám bylo let? Deset let. V deseti letech? No takže už jste tady pár let. To já už jsem tady většinu svého života. No většinu vašeho krátkého života. Ano, ano, přesně tak. No. A vaši rodiče byli Češi, kteří emigrovali, nebo maminka emigrovala a tatínek našla si Němec. Tatínka v Německu. Tak. No a pak jsem koukal, no, vy jste nějaká vášnivá koňařka. Ano. Já jsem kdysi byl taky, teda, je to už dost dlouho, to jsem tak jako prohlídl, že vám ne, to ke mně ne, nepasuje, ne, nebo co? To bych si nedovolila, nikdy, ne. Ale jako chováte si svýho koně teda? Snažím se ho chovat, ale, nejste, ale ne v náruči. Jen... Ale nejste jaksi aktivní závodnice? Nebo to? Ne, já to spíše provozuji na bázi rekreační. Jo. Nejsem moc dobrý závodník. No ne, ale že to je taková vaše vášeň, ne? Ano, ano, určitě. Je to takový můj způsob relaxování. Je to i taková fyzicky dost náročná práce, jestli jste jezdil, tak tomu no, víte. No, to je náročný. Ale tím, že miluju zvířata všeho druhu, tak je to pro mě samozřejmě... Tady vás máme. Ano, ano, to je ten můj kamarád. Jak se jmenuje? Monty. Monty? Monty. Takový velmi originální zvířecí jméno. Jo. A to je Valach? Je to Valach. Mm-hmm. Prosím vás, a to jste vy na koni? To jsem já na koni takhle o víkendu, když nemám co dělat. No, tak to je hezký. No, koukal jsem, nedávno jste se rozešla s partnerem, že no? Je tomu tak. Je to smutný, ale je tomu tak. Mm. Proč je to smutný? Každý rozchod je smutný. Jak člověk no, je s tím není. Člověk... Není. On se těší už na další setkání vždycky. On to bude jako při moderování a další, kdo se účastní tady. A přichází moje čtvrtá žena. Není, no to má pravdu. Já mám spojený, tak já jsem se nikdy nerozešla totiž ve zlém. Nikdy. No. A tak pro mě to bylo nějakým způsobem smutný, protože jsem většinou přišla aspoň o dobrého kamaráda. To je hodně co, to je hodně klišé teď. Tak teď myslím, že už to smutný je, no. No, je. Ale vy jste přišla do dobrýho kamaráda, no na co jste udělala za chybu? Já jsem se odmilovala. To je teda hodně trapný, jakože. Není, je to krutý teda. To krutý, no, je to krutý. Ale za to nemůžete v podstatě, že jo? A to vy pak jako oznámíte tomu partnerovi, Jardo? Jardo? Včera jsem se odmilovala, můžeš jít. Nebo včera večer trošku jsem zjistila. No, podobně. Jo. No, ježiš. Já to s těma rozchodama moc neumím. Ne? Mm-mm. Co vy potřebujete od toho muže hlavně? No, to je otázka. Asi, aby byl vtipný, hlavně a chytrej. No, vtipný, chytrej. Hele, to jsou super. Imaginární, protože to je nejstarší, jak říct. Libor je úplně ideální muž třeba. Kdo Libor? No, vtipný a chytrej. Jo, to si to tady rozvrtejte takhle spolu. A ještě v televizi. Tohle je výborný, to jsou abstraktní pojmy, takže máte kdykoliv ráno šanci říct, nejen, že nejsi chytrý a vtipný, ale jsi blbej a nudnej, no. A je odmilovávačka na stalíře, že? Tak co je u vás důležitý, pro vás důležitý na tom muži? Já upřímně asi hlavně to, aby byl hodnej. Jako já jsem... Aby byl hodnej? Jo, jo. Což se projevuje jak? No nevím, tak jakože hodnej na mě, na moje okolí, že má rád zvířata třeba, nevím. No ale jak se projevuje to, že je hodnej, že má rád zvířata, že pohladí toho vašeho koně, nebo co? No. Kdykoliv ho uvíře, beda. Monty. A když to neudělá, vy si řeknete, hajzl nemá rád zvířata? Jo. A vy máte ještě nějaký jiný zvířata? Mám mnoho zvířat, mám jich 13 třeba.
Máte 13 zvířat? No, jako nebudu, já budu počítat i rybičky a králíčka doma. Tak čili mám... tohle všechno musí pohladit, když přijde. Čudu, ahoj, jo, rybindy. Když to zvládne, no, budu o to radši samozřejmě. No ne, tak tohle než obstarat je hodina, že jo? Tak mám ještě prasata, slepice, kočky. Jo, vy jste hospodářka taková, ne? No. Jo. No. A vy tyhle zvířata všechny máte jenom jako pro potěšení a z lásky k zvířatům? Ano. Čili jako... Tak ty slepice snášejí ty vajíčka teda jako plus bonus. To vím, to dělají bezbolestně, dobrovolně. Super. Ale třeba to prase to zemře věkem jednoho dne. Ano. Že vyjdete na zahradu a ono bude s infarktem. No věřte, že ty moje asi ano, protože je strašně ráda krmím a vypadá to, že ten infarkt brzy budou mít. Ne, ale tak hodláte to zabíjet, na to šíst teda. Ne. Mají jména. Jaký mají? Péťa a Pepiňák jsou teda ty moje dvě. Péťa a Pepiňák, oni jsou ze stejného vrhu jako? Nejsou, ne. Ale Péťa a Pepiňák nejsou schopní se dále rozmnožovat, jelikož Péťa má jeden zdravotní problém. No, Péťa je prase. Prasnice. To se chtěl Pepiňák je staneček. Péťa je svině teda. Ano. Péťa je svině a má jeden takový velmi... jako velmi vážný zdravotní problém, který neumožňuje se dále rozmnožovat. Vy nemůžete říct, co jí je. Můžu. Chybí řitní otvor. Jí chybí řitní otvor? Moje prase nemá řitní otvor. Počkejte. A jste si jistá, že je to prase? Víte co? A druhá věc, nekoukáte na ní v obráceně? Je tomu tak, že jsem s ní jela na veterinu. Počkejte. Já vám to musím vysvětlit, jak jsme to přišli. Řekněte, vy jste si tu svině pořídila, aniž byste si všimla, že nemá vlastně... Já jsem, je to tak, že my jsme jako rodina koupili takové stavení hospodářské, kde už ty prasata byly. Oni už tam byli, jo, ty lidi to tam nechali, aby se jich zbavili, tak to prodali s barákem. Přesně, slepice. Říkali prase bez prdele, to nechcem a vody. Já mám takový podezření, že oni to nevěděli, jako. A to nevěděl dlouho nikdo, ono se to týče toho jak se to má zjistit, že jo? No, já nechodím takhle většinou teda, že bych kontroloval, jestli to prasata má řitní otvor nebo ne, ale... No, od dneška to budu hlídat, jak. A já vám řeknu, pro nás to bylo jako všichni šok. My jsme odjeli na veterinu a paní doktorka říká, já bych potřeba tomu praseti změřit teplotu. Ano. Kde se měří teplota, všichni víme. No, v podpaždí. To ta vaše svině má, ne? Nevím. Musím taky to dáme, ale... Musela bych to radši ještě zkontrolovat. No tak, a dobře. A tak ona teda nechtěla, chtěla v tom řitním otvoru a když se sklonila k tomu praseti, tak se najednou zděšeně zvedla a říká, prosím vás, můžete mi říct, kde má to vaše prase řitní otvor? A já jsem v prvním momentě jsem se trošku bála, bože, co je to za veterinu? Že paní doktorka neví. Kde to prase má. No. Tak jste udělala takový, že jste se taky podívala. To nebylo jenom dívání, to bylo jako, že jsme měli zvedli ten vocas a jako dost ve čtyřech. Intenzivně třeba. Jste tam hledali, jakože hledali. Není. Jo, to byl ten pohled, přesně takhle. A nenašli. Na jak jí změřila teplotu? Podpaždí, ne? Nezměřila jí teplotu, já myslím, že už tím bylo všechno jasný. My jsme měli... Dobře, a tak to je Pepina. Péťa. To je Péťa. Pepina má normálně řitní otvor. A Pepiňák, ten kaneček. Pepiňák je kaneček. A ten má řitní otvor. Ten má řitní otvor. Pindourka má taky všechno taky, má. Taky. Nebo já jsem selek, jestli nemáte kompletní nějakou dvojici na výzkum. Ale... čili... Ten má všechno, co mu pán Bůh. A chová se k ní normálně, nebo jí pohrdá, že nemá řitní otvor? Nevypozorovala jste, jestli on jí nedává hodin... najevo, nemáš prdel, tak jdi pryč. Od kolika hodin se to vysílá? Tohle? A? Od 9:30. V pohodě. No, nepohrdá. Mají se rádi, dost. Tak počkejte, takže máte... Dost se mají rádi. No tak je to vzácná svině, tak ho unese, že není. Ale takže to máte ty dvě prasata, no a co pak máte? 6 slepiček. 6 slepiček, to je jasný. 2 kočičky. 2 kočičky, jaký? Z útulku jsem si je brala, takže netuším nějaké, co tam měli. Já jsem potřeba kvůli myším a
jela jsem si pro jednu paní, řekla, oni jsou na sebe zvyklí, vemte si obě, tak no. Já si vzala obě. A chytaj myši? Chytaj. Tak tam mám žrádlo skladované. A mají packy a všechno v pořádku? Mají všechno. Tak dobře, tak máte dvě kočičky, no dál. A toho koně, a vy jste říkala 13 zvířat. No tak já počítám těch 6 slepic. No, 6 slepic. A ještě beránka mě teď čeká, to nesmím říct nahlas, si bude dělat máma, jak mě zabije. Beránek? Jako no chtěla bych, ale... Ovečku jako beránka, jo? Beránka, no. Nejdřív si ho prohlídněte ze zadu. To už jsem dělala, už se prohlížím všechny zvířata ze zadu. Všechny. No to chápu. No protože, ale na druhou stranu máte unikát. Mám unikát a dokonce je to super, že se nemusím bát žádných potomků, já už bych další zvířata nechci. Ne. Ne. Jsou super, ale je to občas... Já jsem minule bála na větrně se slepicí, jako. Takže já už mám dost. Co jí bylo? Měla nějak... Jmenuje se to vápenka, odvápnila se a já jsem přišla do... Ona se odvápnila, ona, která má dělat vejce? Ano, ona se odvápnila a přestala chodit a já ji tam nemohla nechat, tak jsem ji odvezla do Prahy, do bytu. Pak jsem s ní další den jela k veterináři. Přespali jste teda doma a pak jste... Vyrazili do špitálu. Do špitálu. S kvočničkou, no. Kde jsme u paní veterinářky specializovaná na ptactvo. Uh-huh. Byli na vyšetření. Uh-huh. Kolik je jí, týhle slepičce? Netuším, taky slepičce. Tam byla už. Já jí mám rok. Rok, dobře. No a tak jste přijeli, paní doktorka ji vyšetřila. Vyšetřila všechny vyšetření, které jsou prostě... Promiňte, jak se vyšetřuje slepice, jenom tak namátkově? Prohmátne se. Rozbor trusu. Jo. No. Ještě jednou se prohmátne. No a tak co se zjistilo? Že odvápněná. Ona ji prohmátala a řekla, je odvápněná. Ve své podstatě ano. Neřekla mi, že buď měla je po úraze, uh-huh. Že nemůže chodit, ale že to se těžko dá zjistit, že hledá rentgen a vzhledem k tomu, že už se mi ta slepice prodražila cca o 12 násobek pořizovací ceny. Přesně tak. Za to prohmatání. No to ještě, že jí nepředepsala lázně, hele, to byste. Tak byste jsme... za ní jezdila. A ta by tam žila na pokoji v Luhačovicích. No ona pak měla lázně doma, ona byla s náma týden na bytě. Jo, ona musela být doma. No jasně. Chodila v chodbě a právě... A vy jste jí dávala léky teda? Ano, ano. Jo. A kalciový sirup. Kalciový sirup slepičce. Ano, ano. A... Vajíčko je dobrý jídá, to jí posílí. Taky jsme dávali. Koblihy. Koblihy. No. No a tak ona se po týdnu trošku zvetila. Normálně chodila, všechno super, tak jsme ji vrátili zpátky do stáda. No a tohle je nový, tohle nová deska. No. A s tím budete jezdit teďko? Koncerty? Budeme s tím jezdit koncerty. A dneska nám tady na konci zaspíváte ještě. Zaspíváme. Ne? Tak až po třetím hostovi. Debbie! Já jsem neřekl, že jste vlastně Debora Kál, že jo? Ano. Debora Kál je Debbie, mělo bychom to vědět.